vítejte lidé dobří, všemi ti, co přicházíte v míru a i vy, co přicházíte, co vůbec přicházíte, protože jsem tady sám se svým kovářem a problém vám tady z hradu, který jsem stvořil, oblečenej, čověče vyskylnej, co se to tamhle rýsuje dole, vydržte vážení, hned vám to ukážu, já jsem zase samozřejmě hrál tuto pro mě zatím velice báječnou hru a poutavou, udělal jsem si tady pořádek ve storyžích, ty bylo všechno, ale dneska jsem se rozhodl, že toho kováře přesunu na jinou destinaci, protože já jsem mu udělal kovárnu. Světe div se, kovárna, kam já tě dám, darebáku, kde budeš kovat? Já si myslím, že tady, kde bys mohl být, tady bys mohl být, anebo bys mohl být tady na začátku. Já tě zdravím a vítej ve svém novém doupěti. Neřádovo, a tady to je tvoje kovárna, a tady kutej, prosím tě. My jsme se minule rozloučili, já jsem dostavil svůj hrad, já tomu budu říkat teda radnice, mohla by to být taková radnice naše, ano, řekněme radnice, správně jsem to nazval, kolem dokola jsem udělal naše sloupy, pojď se, jak to tu máme úplně cool, no, není to nádherné, já si myslím, že to je úplně báječné. Tak, takže tady mám prostor, mám tu nějaký ten organizační smysl, nesmysl, aby jsem se tu něco jsem lutil, aby jsme to nemuseli zase dělat hodně na kameru. A klasika. Tady mám takhle zbraně, takže ty já hned tady využívám a házím semle, aby jsme tu měli nějaký pořádek. Inventář mám prázdný, ale co budu potřebovat jsou kameny, takže si otevřeme truhlícu, vezmeme si kameny a hlavně budeme potřebovat tu hlínu. A budeme ještě hodně potřebovat spoustu věcí. Já jsem se sice oblíkal, on tam má ještě sekirky a spoustu jiných zajímavých věcí, ale chtěl jsem vám ukázat, že když tady dáme crafting a dáme sem nikam tohle a tohle, tak já to nedělám z kamenů, ale z woodlogů. Ha, přírodopis nebyla má silná stránka nikdy, no ono celkově nebyla moc má silná stránka. Takže tady by to mělo dát, ono to jako furt pojede, prostě automaticky záleží, kolik tam toho narveš, evidentně, jak tak na to koukám. Což je celkem fajn, ale bylo by dobrý si tak nějaký dřevo nechat pro sebe. No a mě teď zajímá, tady pan kovář, ježiš. Já, upgrade item for, ježiš, to ani nevím. On už to umí, jo. To na ně ukazoval, tak to dej. Poison damage, no, to se mi páčí. Tady je blacksmith, to je klasika, pak mám manual crafting, to taky známe, a tady poison damage. 0 z 8, počkej, není to ten? No, podstatně, to mě zaskočilo, ty brdě. Já bych si mohl udělat tu klabu taky, docela o ní přemýšlím, ale já od něj potřebuji udělat minimálně takový ty lepší třeba. Tohle bych si myslím jako docela zasloužilo, ne, ten pickex a takový ty věci. Full armor set to bylo jediné, co jsem si vytvořil, kromě botena, chodím nahý, ale sakra práce. A budeme potřebovat hodně ten metal scrap, takže se vydáme nikam lovit. Mezi tím se nám tady udělají, ale já bych po něm ještě chtěl a to uděláme. To uděláme bezpečně. Já vem ten metal scrap. Co vemu ještě? Metal scrap a Shroudwood, metal scrap a string. Shroudwood, metal scrap a string. Máme trošku lepší zbraně. Ano, zbraně, spíš tady ty věci. Lockpick jako. Ty hřebíky, no tohle bych asi možná chtěl, ne? To má 17 damage. Kolik má ten můj vzácný královský meč? Ten bude bez tak. Ten má 11. A tady to, co ty mi slibuješ. To má 17, ty bro, to je skoro jednou tolik. A hřebíčky, ale na hřebíky potřebujeme zase nějakou specialitku, jak tě znám, ten metal scrap, já úplně nechci používat, ale ono asi mi z jiného nezbyde, ale tak já si dám teda pickaxe. Ze šroudu ta z metal scrapu, nebo tu sekirku, spíš sekirku si dáme. A už můžu one head weapon, tak si dám i one head weapon, no a tím pádem nemáme už moc věcí zase, takže já se vystrnadím tady, počkej, vemu si, chlabu si nechám, meč si nechám, hůlku si nechám, tuhle sekirku nepotřebuju teda zatím a bloky stavět taky nebudeme. Taky budeme muset těžit tu hlínu, kdybych ten kopec takhle srovnat, jak jsem to, ale by to fakt asi šlo, čověče. A hlínu sbírám, takže OK. No tak bylo, že testuju zase opět možnosti té hry, jestli ten kopec, ale fakt, že asi půjde, čověče. Nevím, jestli to půjde jako úplně do nějaký roviny, to asi mi evidentně nepůjde. No ale to dává stouny, takže tím i zároveň těžím, co jsem tak nějak chtěl.
že když to zase dám semhle, tak se můžu krásně doplnit 200 hlíny. Ale už mám 15 charkoulů a furt se jede, protože je tam prostě materiál, takže to jede prostě nekonečně, což je úplně boží. No co my bychom teď měli určitě jít nalovit nějaký metal scrap, ten nám dochází. A měli bychom jít asi za tím questem zase 300 metrů. To si myslím, že určitě. Elixir Well, Forge Weapon. Samozřejmě k takovému cestování patří určitě něco k jídlu, já tady mám teda vodu, teď jsem na vodě a na těch pečených houbách, ale něco to dává, takže a životy se mi zvětšily, jak si můžete tamhle povšimnout, takže teď jsem docela vybavený člověk, takže beru klabu a jdeme směrem 320 metrů a plus bych rád teda projel ty šroudy a trošku to tady zlikvidoval, jestli to bude trošku v mých silách. Ukaž sílu klaby! Teda dvakrát s mečem, to bylo na třikrát. Něco na tom asi bude, vážení. Něco na tom asi bude. Legenda nelhala. Šup. Ha. Zákem s grapplingem. Ale počkej. Klid, tam nic není. Já ti vlastně tak líst neumíš. A počkej, tady truhlice, ale tu jsem otevíral, ne? Neobnovujou nám se oni náhodou takhle? Pořád a často. Šup. No přes most jsem šel, my musíme někam teda přes ten Sherwood a tamhle nikam. Tohle by mohl být taky, ne, ten scrap. Takže jo. A už je tam buřguláš. Počkej, já tady... ty to... No, prosím. Už jde. Bez šance, kamaráde, bez šance. Vím, co jsi teď jako si myslel, že tady předvádíš, ale... Ale hej. Slíp nechci. Nechci to tady rozsekat na kaši, protože ten scrap... Ten já vám tady nenechám už. No, to se mi líbí. Kolik máme skrepíčku na takovou první lekci? Ty bude 14. To půjde. To půjde. Jako bych už tady někdy byl. Či snad bzdím? To tamhle medík. Ten bych tady neměl nechávat. To jsou takové cenné komodity. A to je celý... Jaj. Žihadla. A nedostal jsem. Harvest. Harvestuj. No, prosím. Dva medíky. A nějaká ta vaxelína z nich. Tady to ještě s dovolením rozsekám. Počkej, tady dostanu ten frajer. Slabý. On se umí bránit, jo? Tak to koukám teda, ty jsi kapitán, dobrý. Skrep si vemu si tady ty látky. Já to s dovolením rozbiju, kdyby náhodou. Já bych mě zajímá hlavně... Hele, mám podej tohle bez tak. Ne. Bastarde. Jsem to skončil. Taký loot. Ale tohle mám podezření, že by mělo jít rozbít. A asi to zůstane jenom u toho podezření. Repair, hele, to si můžu repairnout věci. A rozbít to nemůžu, kovadli. Tady 80 metrů je teda nějaký ten... A co by to mělo být? Bíti? Jo, otazníček. Tam to bude chtít zbraň, tu my máme, houby beru, asi beru všechno, ať máme co jíst. Houby beru. Počkej. Flame Shrine. Mluvíš, co jsem Spark?
water. Ještě tu nějaké věci na proutění. A to jako všechno jsem sem měl zajít, ne? To ještě tady. To je ještě tady rovně. To mě se mělo jenom zatáhnout asi po cestě. Včely. Ale ta pravá sranda začne asi až tady. Koukám. Což glider mám, takže já jsem v pohodě, ale... No je to přímo přede mnou. Uí. Či? Teď jsem to chtěl říct, pozor na to, ty budou vybuchovat. Tvému zezadu, že jo, s enshroudem, tady jsou nějaký duly, skály, co já vím. 120 metrů, baťok 17 metrů quest, to není dobrý. Location, tamhle, já potřebuji tamhle. Tak snad nevadí. Staminka. Ne. To jsou nějaký rozfialovělí. Kdybych se nedostal do nějaké slepé uličky, to bych nerad. Potřebuji staminu. Vůbec se mi tady nelíbí, ale vůbec. Což tady je to v cajku, ale potřeboval bych se dostat k tomu bačušku, proč si... Tady ty kokso tam je, joj. No nic, tak to budeme takhle obíhat a hrát si na takovou... Když to bude lepší asi ustřílet, nebo bude to bez... A proč ta se tma? Vá, slepá. Tady byl ještě nějaký střelec, nebo co to bylo, kde to bylo? Tak to zmiz už. Mě nebavíte, fakt. No ale... Lud nenechám tady. Sakra, to je vždycky. Člověk, když se někam vyrazí, ještě nemám baťoch a už je tma jak... Počkej. Tak jako... Vážně? To bylo dobrý. Bandáž. Jídlo. Houbička. A teď si to pojď zase vyříkat. Tak mě nahulil. Ve tmě. Pod rouškou tmy. Počkej, tady taky železo, já to tu úplně nechci nechávat ty věci. Ale zase lutí, když tady jsou ještě borci. Pojď zkusit střelit, ještě já mám štít a tě zmrzačím jak. Kde seš? Je to, že nejsi vidět. To je dobrý, že z nich padá ten skrep tady, ale já bych potřeboval se dostat k tomu baťohu nejdřív, než objevím tu lokaci zásadní. Prohledej, nekoukej a hledej. Tady zůstal ten kráter. Ale natěžil jsem. To je důležitý. Tady ještě někdo přežil? Po tomhle tom vpádu. Pojďte vy. Tak a proč? Jako vážně? To stamina, no to je psycho. Co mám skapal. Pojď. Tam nahoře vidím nějaký oborce ještě celou dobu, ale ten se mě snad pandáš. To je nějaký jídlo, ještě bych mohl sníst. Nemůžu.
Můžu houbičku? Nemůžu. Mám med. Ten můžu, OK. Dobrý, beru. A tady by někde měl být. Jak? Co to zase bylo tohle? Co to bylo? Jakoby co? Jsem zpět. A nebojím se nikoho ani ničeho. Moje hrobka svítí až... Počkejte, tohle kolik? Beru. Fibry všechno domů, hlavně přinést. Hlavně tady už klid a do něčeho moc se ne toho, cokoliv začne pípat, nebo jak cokoliv dělat, tak radši pryč od toho. A dobře se tím těží, koukám, to jako zase, ne že ne. Podívej se, koliko materiálu a zajímavých věcí, mimo dřevo. Tak, ale počkej, tady by někde měla být ta lokace, kam se mám dostat, ne, nebo něco takovýho. Jsem chtěl trošku počkat, kdyby se měl rozjedin, já jsem chvíli čekal doma, ale asi evidentně to bylo málo. Aha, už se rozednívá, Počkej, tam je truhlica. Uuu, Rusty Sword. Nepovídej, počkej tady. Hello? Kaj, jsem... Ne, ty parazite. Tvá smrt bude rychlá. Neboj se, budeš to mít brzy. Brzy! Za sebou možná. To jsou nebezpečně, když se zaklestíš tady někde. Ale co to našel? Provision tu jeho zbraň, jo? Nekecej, ty brdě. Takhle dobře na tom jsme až? Tam nějaký ohníček. Tam jsou zase ty bedny. A ty by mohli prorazit... Teď jsem to chtěl říct, cestu. Co když tam hodím toto? Ha. Tak mám cestu. Ukaž kam? Co taky bandáž si dát neřády? Nebylo by to dobré? Bylo, viď? To je... Z questu teda nic, z questu mám všechno hotový, jo, to tady takhle koukám. Forge weapon, to jsem všechno vycraftil, klap. OK. Takže tady bych se mohl maximálně poohlídnout, co tu je a není. Tady minimálně do toho baráku bych se akorát podíval, ten vypadá tuze zajímavě. Mám hodně materiálu, takže postavíme i pec, tak půjdu asi dveřma. Takže k tomu je ten... Pakovo, co jde? Lockpick, ne lockpick. Někdo doma? No, byl někdo doma. Kdysi jo, ale vidíš, jak si postavil krb skoro jak já. Co jsem našel? Staré knížky, hele, co k čemu je to dobré? Lockpicky. Přečti si to, nějaký recepty si se nenaučil nahoru, ne? Jdem se pojedu patra nahoru. Počkej. No to nic není, uuuu, prý nic není. Kouky. To je kouzelná hůlka. Já mám full backpack, jako vážně. To ty staré knihy. Ty se určitě na něco zjídou. Ale počkej, já si musím udělat místo v tom backpacku. Co já zahodím, vyhodím hlínu. Šup. Dělejte. Hlínu zahazuji a beru hůlku. A to je taková ta klasická, co používám. Počkej, vyzkoušíme. Jakože místo týhle, nebo potřebuje taky náboje, možná ne? Prdlej, to jsou jenom ohnivý ty. Ha. Spokojenost. Dobrý lov. Tady jsou zase stíny všude. Dáme si tady výpoň na ten Murker, tam si mám udělat ten Blacksmith, tam byla ta lokace, co mě hnal ten quest, ale tam už mám všechno hotový, takže počkej, jo, tady zase jsou ty. Takže já se vrátím domů a...
prohlubně. Takže já se vrátím domů a nazdar bazar. Tady je furt věcí, ty byly zase granáty, bomby. Železo, ty to potřebuji mrak. Jde vyrobit tupec, já chci vyrobit tupec. To je v první řadě, co chci. Kam až jdeš, pro boha? Musím to spíš vrátit. Nejde cestovat, takhle třeba nahoru, že bych... Ve šraudu to nejde, jak to jde kdekoliv, jo? Aha. Úplně nevím, jestli chci zrovna sem, ale... Vypadá to, že asi jo. Tu kokso! Tak jak se rozeběh a takovou mi nasadil? Tak ten se jako nebojí. Nevím, jestli je to úplně dobrý v tom šraudu tady se jako zdržovat. A ty... Pandáš? Tyhle bych zrovna potřeboval, řáde. Co vyhodíš? Něco, co nepotřebujeme absolutně. A tohle, šup. Delejte. Ver to. A tak to tu prosko... Počkej, tam to ukazuje zase novou lokacu. Já jsem zase neměl chodit, já jsem zase nechal uníst tady cestu. Joj. On si dal druhou bandáž, no tak dobrý. Lepší, ale, lepší než drátem do oka. Pojď, kde jsi? Nevím, jestli tu chci být, nevím. Stop. Nějak seknu, ne, kamaráde. Ale věcí se tu dá z nich hlutit. Hřích to tady úplně nechávat, podívej. Já tu nemůžu prostě bejt. Kapíš to? Pryč. Mapa, šraut, tady. Tady už se jde z něho pryč někde. Nezajímáte mě, potřebuji pryč odsaď. Pryč. Minuta 40. Nemůže být nekonečný, pojď. A už je světlo. Jako tady dosažené umístění, ale čeho, co, kde, jak, proč? Čeho jsem dosáhnul? Ničeho, jdeme domů. Počkej, můžu fast travelovat, jsem říkal, můžu, ne, jak blázen, to víš. Tak, v první řadě se ptáme pana Kováře. Takže potřebujeme na tu forču. Takže na to potřebujeme co? Metal scrap máme, potřebujeme na to stony, ty bychom taky měli mít a ten charcoal a wood. Takže charcoal, už problém by taky neměl být. Kouk sám charcoalu. Čekaj, bych se měl nejdřív vyložit. Dirt road block. To nějaký speciální a jiný. No tady máme nějaký ty speciálky, tak to bych se mohl taky vyházet. Asi tady. Takže nevím, čemu bych to zatím využil a použil. A co jsme říkali, že na to budu potřebovat? Scrap, kameny, dřevo, metal scrap. Já mám jenom 11, jo, jsem se lek. 11 metal scrapu a strings jsme říkali. Všecko? No, tomu nevěřím, že jsem to trefil. No, ten charkoval. A ten jsem si nevyndal, ten jsem tady nechal, protože jsem říkal, že nemám místo, přesně. Tak teď bychom měli mít komplet všechno, hele, mutacit. Máme nové recepisy.
Unloklý, ale mě zajímá forčka. Craft? O, a brnění, brnění, přesně. Forčku, kam ji chceš? Asi jsem takhle vedl tohohle, abys tak jakože... A nebo ji dáme takhle. Takhle do rožku hezky. Tak se právě dobře ukáže, co tam všechno umíme a neumíme. Metal sheets, na toho jsi taky charkoval a metal scrap, aha. No tak metal scrap tamhle takhle můžu dát. A charkoval vlastně taky. A tím pádem se nám bude dělat metálek pěkně. Děkuji, pane kovář. To je velice chválihodné od vás. Co ještě umíme? Hřebíky, lockpicky, já jsem řekl, že teď by se mi líbilo, kdybys mi udělal... To je štít taky pěkný, ty jo. Štít taky pěkný, hele, novou Scrappy Sword, 16 damage. Se to nebojí ten kluk, no ale tohle hlavně, jaj. Podívej na to. String, animal, resin. Kokso. Tady je tolko věcí zase. Já bych měl jít sem, Elixir Well, mě tam posílá. Tak se tam půjdeme podívat ještě. Kdyby tam byl nějaký fajtík. Nejsem teda úplně moc připraven. Co se jídla týče. A tak něco do sebe dám. Tak jako by vlčáčku. Já nám bandáž. To jsem si vyhodil všechny bandáže. Vážně. To jsem udělal rozumnou věc. Co mi potřebuji? String a to kloty. Těch mám dost, no. Jen co je pravda. Pozor, tady jsem jednou skapal. Tady máme jen ta studna, ne? Nebo se pletu? Joj, vás tu je. Vás tu je. Klid. Klid, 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 klid. Klid, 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 klid. Kukso. Co to bylo? To byl tamhle ten magor? Jo, to byl on. Tady někde druhý ještě. Bože. Ne, bez tý bandáže neřáde. A ještě jsem v tom sakra. Maximum time and shroud effect. Aj, tam musím někam dolů, ale... Já musím domů. My se na to totiž musíme vyskylit, připravit. Možná si na to udělat i to brnění, těžko říct. Každopádně byl jsem tu dobře, ale... Budeme pokračovat příště, ale to asi teď to sypeme rychle ty epizody, tak je to trošku krátký, svižný. Dále se dostaneme příště za kováře a ještě dál, uvidíme. Mějte se krásně, díky za váš čas. Toto je Enshrouded a příště ahoj.